Čau, čau lidi, zdraví vás Kalda, úplně na let's play z Minecraftu. Koukáte, že už jsem tady něco udělal. Že už nejdu úplně od začátku, protože jsem nechtěl, abych prostě takhle začínal rychle. Prostě takhle začátky nebaví, tak jsem říkal, že já se to asi bude nudit, mě to docela trvalo. Tak, my jsme se mohli pustit do trošku těžení kablů v prvním let's play a mohli jsme udělat ještě farmu tady. To je dneska v prvním díle, takže budeme hlínu potřebovat, to mám. A uděláme si... Co to chtěl, kurva? Ne. Jo, vlastně jsem chtěl dělat ještě ten... Jenom bednu. Ještě jsem se mohl osvětlit. Iš, a jo, kurva. Co se schovám? Osvětlit. Světlíme to trošku. A jdeme dál, no. Tady. A tady. Tak ještě tady. No, aby to nechytlo, vlastně aby to nic chytalo. Tak. Tak, teď to je, no. Teď jsem měl dělat dveře, takže bych se tam mohli třískat. Tak, máme si tady to. Ne. To druhý, ne. Ne, lagy, ne. Já nemám. Se radši vyspím. Ať tam navleze nějaká sevině. Tak jdeme něco natěžit, udělám se jenom sekeru. Dřevěnou. Ono dřevěnou, kamenou. Blbnu. Tak. Budu natěžit nějakou, aspoň trošku dřeva. Vidíte, že to mám nejmenším, protože nevím, jestli mám nějaké lagy, ale třeba nikdy nemám. To mám třeba na velký, ale na velkou kvalitu spíš asi ne, co to je. To krás. Tak mám trošičku, ještě tady jedno, tady to nevadí, tady ten strom. No, tady to je moje sídlo, ne? My si přece nebudeme to, ne? Tak. No, mám lagy, takže to bude lagovat. A sere mě to. Vezmu hrabe. Já to musím vypnout. Nechce se mi to vypínat. No. Doufám. No. Ty vole, já ten kom rozkopu. Najednou se to bude lagovat, kurva chce, vole. Tak. No super. Ne. To je jedno. No. Pardon, jestli to laguje, ale tak střelil jsem to do tady té doby. To střihnul. Jako to zatím vypadá. Tak, teď si uděláme release. Asi, že jo. Jak se tomu nadává. Taková menší farmička, tady to. Zatím mě to stačí, abych si mohl udělat pak takovou... Takhle. A takhle sem. No, to mi šlo. Tady farmu, takovou cestičku.
Si rovnou takhle sem dám. Tak mám skla. 7, že bych pak takhle udělal takhle. Ještě tady bych takhle udělal. Tady by taky něco bylo. No a bych takhle, no, tady. Ježiš, já nechci lagy, prostě, já nemám rád lagy. Asi nikdo, ale nechápu, proč se to kurva laguje, vole. No, tak jsme, no, takže tady ta farmička zatím bude stačit, je. A pak to bude v dalších dílech, to bude lepší a lepší a lepší. Se nemusíte bát. Ty lagy přejdou. No to je jednou za čas, tak se to bude laguje. Pak už to jede čistě pěkně. No. Bychom mohli jít těžit. Zakouknu něco dolů. Nevím, jestli tam něco bude, ale mač když tak mám. Ale žrádlo do prdele nemám. Vlastně mám, jsem si přece přines. Tak. A nevím, jestli právě mám šanci, abych tady něco... Prdele, to jsem nechtěl. Mám rád štěr, prostě já jsem si nevzal lopatu, že? Tady asi nebudu mít šanci. Ještě to zkusím jednou. Ještě to zkusím tak, kolik jsme měli vystovat. 26, dáme to do 12. Do 12 a pak uděláme takovou tam na tu stranu a tam na tu stranu. Mám plán. Tak. Si myslel, že to něco je. Jenom představím. Ale... teď si mu to vyjde vůbec krpáč. Asi jo. No tak ne asi. Asi ať to vyjde, prosím. A hovno. No to je jedno, tak trošku jsem ukopnul. Kurva. Jdi. Au. Já už jsem natáčel dřív, ale ono se mi to pak nejsem slyšet. Jestli jsem teď slyšet. Se pak na to musím podívat. Ty liány skurvený. Ty vole, to se mnou udělám žrádlo, protože ty vole, já už nenávidím, když cípám prostě. Tak. Ty bych říkal. Co se blíží noc. Tak, to stačí. Tak, no co jsme ještě mohli udělat? Jsme ještě mohli
začít už dělat to pomalu tu zeď, jak jsem říkal, no budu dělat zeď, to jsem vám ještě neřekl, budu dělat jako zeď, mám své plány, to uvidíte v dalších dílech. Budu si dělat takový ty no. Asi z cobblestone musím udělat zatím do zeď, já teď nepotřebuju mít extra nějaký ten. To bylo tady tudy by to bylo, ta zeď, taka byla. Tam tudy, kolem toho stromu. Tam dokopu tady ten hejzel. Dokopu tady. Tak, ať se ztratí. Kolem toho stromu. A sem. Takže tady. A já pak farmu na stromy budu mít možná. Pak tudy. To pak dorovnám tu zem. A jo, to je fail. To jsem si neuvědomil. A jo, to je pravda. Teď jsem se pěkně zasměšnil. Teď si musím udělat krumpik, protože mi došel. Pardon, že jsem se teď zasměšnil. Jsem mi stává furt, tak to budem zítra. Zase... No tak... jdeme teda to opravit, to jsem udělal chyby. No ale to bych rovnou mohl to. Vlastně to můžu nechat, vlastně, co jsem neuvědomil. To nechám. Víte proč? Protože takhle, že jo. Tak to bude, že jo, takže to je super. Tak. Takhle by mohla být ta zeď, no nějak podobně. Takhle tady by třeba být nějak, pak bych tu farmu možná přemístil sem. No to je taky pravda, jako. Že bych tu farmu mohl udělat takhle, že jako byla, ne, takhle tady byla je velká voda. Tady dvojitá hlína a tady voda a tady takhle. Tady má farma. No uvidíme. Farmu můžeme mít kdekoliv, že jo. No, takže ještě tady udělám náčrtek. No jo, ale... To je taky pravda, tady je strom, ale já ho nechci okácet, protože mi to krásně kryje. To je no, já to takhle zazdím. Dobrý, ne? Tak. Tak a tak. Až sem, no. Tady tudy to pojede. To k rozkopu nějak, takhle tady udělám. V dalším díle, takhle to tady vykopu, tady vytěžím to hlínu. A bude tady plocha krásná. Tak. Doufám, že vás to trošku bavilo. Já jsem lagy hodně, tak se vám omlouvám moc. A v dalším díle budeme dělat tady to. Děláme tu zeď nějak. Děláme tu zeď a tady to takhle. V dalším díle bude. Tady jsem měl postel, to pak rozkopu takhle. To je takhle, prostě co vytěžím takhle tu hlínu. Tady je tady bude taková plocha krásná a pak tady bude krásný. Tady bude farma krásná, tady by mohla být farma třeba nějak na ovce, pak na krávy, na prasátka, slepice bych tady mohl udělat. No, za pěkný představy, doufám, že to vyjde. No, tak se těšte na další dílu. Doufám, že vás se vůbec těšit budete, že nejsem tak strpný. No, a chci vám poděkovat, že jste to nashlédli a prosím, jestli chcete mě podpořit, tak dejte odběr a palec. A budu vám strašně vděčný. Chci dosáhnout aspoň těch 200 odběratelů, abych mohl hrát pak na Minuj. Nevím, jestli tomu dosáhnu, nevím to, prostě to záleží na vás. A abych hrál možná na Minuj bych hrál
další let's play, to bych už měl 4, že mám. Sabares, že jo. Rozák. Ale to bude, teď budu mít originálku, budu mít novou Minecraft, tak to je super, udělám si rovnou svou novou postavu. Bude to úplně jiný. Těšte se na všechno, co bude. A tak vám děkuju, že jste shlédli, koukejte, kde to jsme dneska udělali. Ježiš. Pardon. Ježiš. No a tady jsem si udělal farmu, vidíte. A to pak odkopem možná, až vyrostou ty a dáme to sem. Tak vám děkuju moc, že jste shlédli. A paleček a odběr, prosím. Děkuju a čus čus.